Dobrý den, ráda bych vám představila naši recepci, která je jedním z hlavních míst, kde se s našimi klienty setkáváme jak před zákrokem, tak i po jeho ukončení. Disponujeme dvěmi konzultačními místnostmi, v jedné z nich se právě nacházíme. Důležitým místem je také naše ambulance, kde se provádí veškerá předoperační vyšetření.